Příchod slunce a krásného počasí oslavili v Oldřišově akci Vítání jara s módní přehlídkou. Připravili jsme si tady vlastně takové vítání jara netradičním způsobem. Chceme udělat vlastně módní přehlídku, ale spíš si z toho udělat legraci, protože nejsme ani modelky, ani modelové. Takže doufám, že ten humor se bude rodičům líbit a pak je chceme pozvat podívat se do školy, kde můžou mít inspiraci pro vyzdobení si velikonočního bytu a samozřejmě i nějaké dobroty v bufetu a strávit se svými dětmi krásný předvelikonoční den. Každá třída místní základní školy si připravila různé kostýmy, které pak prezentovala ve víceúčelovém sále před četným publikem. Jsme vlastně byli v období řeckého stylu a vlastně děláme přehlídku, aby každý viděl, jak to vypadalo tenkrát. Příprava byla velmi složitá, dělali jsme to dlouho, no a vypadám v tom dobře. Já jsem si vybral masku klauna a dala mi to velkou práci. My jsme ze 7. třídy a jdeme za pirátky. Vyrobila jsem si to z papírku a pukacích igelitů. Celou akci odstartovali prvňáčci se svým kloboučkovým tancem. Dokázali také, že už ovládají některá slovíčka z angličtiny. K vidění pak byla hmyzí rodinka, přesněji berušky, ale děti se ukázali i jako skvělí zpěváci a tanečníci. Na molu pak předváděli batikované oblečky, ale i originální ošacení z odpadků. Nechyběly však ani římské a řecké bohyně. Všichni zde obstáli na molu jako praví modelové a všem přítomným připravili bohatou podívanou. Navíc tato akce neměla jen zábavný charakter, ale i nápomocný. Některé oblečky a další výrobky budou vydraženy a celý finanční obnos poputuje do ostravské zoo, kde má tato základní škola adoptovaného slona indického. Myslím si, že je to velice pěkná akce, jsem rád za ní, jako jo. Nakonec je vidět i kolik se toho zúčastnilo našich občanů, takže je to takové zpestření jara. Tato akce tak nepřinesla radost jen všem přítomným, ale i slonu indickému z ostravské zoo. Z Oldřišova Markéta Janíková.